Už jsem vám to říkal minule, já hrozně moc zbožňuju videjka, kde můžete všechno možné čistit. A zároveň jsem si docela i v poslední době oblíbil jednu hru, kde můžete čistit právě jako všechny možné i věci. A v té hře je to vlastně vaše práce, díky které si vyděláváte i peníze. Ta hra se jmenuje Power Wash Simulator a je to na Steamu, nicméně to dneska ale my hrát nebudem. My si totiž dneska zahrajeme Deep Clean. Vítejte lidi u nového videjka, ta hra bude jednoduše o tom, že budeme muset všechno možné čistit a budeme se snažit o to, aby všechno, co budem čistit, tak aby bylo kompletně čistý. Prostě já nevím, já tyhle ty hry úplně totálně mám taky hrozně rád. Už jenom z toho důvodu, že prostě je to fajn, prostě oddychovka, kde vy si prostě můžete všechno možný čistit a je to prostě fajn. Napište mi ještě tak do komentářů, jestli máte taky rádi tohleto, protože jako věřím tomu, že nejsem sám. Já i Makira tak to úplně totálně zbožňujeme, je to fakt super. No a já už to nebudu zdržovat. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like a pojďme se od toho čištění vrhnout. Teď vidíte, že na začátek musíme vyčistit tohleto auto tím stylem, že na to dáme takovýhle nějaký jakoby šampon, nebo já nevím, co to sakra je. No a potom samozřejmě vezmeme hadici a krásně to můžeme vyčistit. A vlastně celý auto je komplet čistý, úplně ideál. Dál tady teda máme nově i byt, že můžeme čistit právě celý ten byt. No a ten byt máme vyčistit právě od tohohle smradu. Máme to vyčistit tím stylem, že rozvíříme tu vrtuli a je to všechno pryč. Nádhera. Smrad je v hajzlu. Teď tady máme třetí level, kde máme teda, koukám, že vyčistit teda obchoďák, což je docela zajímavý, takže vyčistil jsem teda obchoďák. Čekal jsem, že ho budu teda čistit daleko víc, ale OK. Získal jsem teďko teda nějakou stovku dalších coinů, takže za to jsem velmi taky rád, reklamou to skoinovat nebudu. A pojďme pokračovat do dalšího levelu. Tady v tomto levelu musíme pomocí luxu vyčistit sedačky od auta, protože to je taky velký jako největší humáč, když prostě máte sedačku od auta, úplně totálně zaneřáděnou od všeho možného, tak prostě samozřejmě jednou za čas to musíte prostě vyčistit, jako jo. Já vím, že já sám jsem teda příklad toho, že to moc jako nečistím, ale budu to teďko na jaře muset taky udělat. Ježišmá, co je to tohleto, kámo? Máme tady mobil, který jeho reproduktor je úplně totálně zanešený prostě nějakým hnusem, vidíte sami, jako to je fakt hnus. Takže vezmeme samozřejmě takovouhle krásnou teda jako tyčinku a takhle to hezky vytáhneme a ano, reprák je v pohodě, nebo to není ani reprák, to si myslím, že spíš bude konektor právě jako na nějaký jako připojování jako nějakých věcí a podobně. I tablet byl úplně totálně hnusný, no to je fakt nechutný. Šmace, tohleto, kámo, já vím co, tohleto je, no, něco od kočky, nebudu říkat co. Je to fakt nechutný. Ale to jsem taky vyčistil, takže paráda. Ale pozor, teď tady máme celou tuhletu židli od chlupů. Již to je to nejhorší, co může být. Vím, tohoto úplně totálně znám, protože my jak máme my už, jo, tak my a prostě totálně z ní padají chlupy, takže my musíme skoro každý den, ne-li dvakrát, musíme prostě vysávat, jo, prostě ty chlupů z ní je úplně hrozný množství. Ale tak OK, takže pojďme teda samozřejmě sebrat, pozbírat ty chlupy, tady právě z tohohle, ižma, jak se to tady ovládá, kámo. Fakt jako občas taky trošku si říkám, že jak se to kurva ovládá, kámo. Ježišmarja, ještě, tak, super, teď už jsem nahoru, easy, a budem to mít hotový, no, ještě moc ne, ale dělej, tak to udělej, bože můj, tak, a mám to. Ježišmarja, to bylo těžký. Oh, pozor, máme teda auto v myčce. Takže pojďme umejt tohleto auto na pohodu, prostě umej ho, nice, špadá, než ne, já vždycky mám hrozně rád, když jdeme do myčky s Maky, to je super, sice jsme v myčce byli spolu jenom párkrát, ale prostě je to super, jako po dlouhé době vždycky zajet do myčky. To mi připomíná, že bych měl jít asi možná na jaře teďko zase do myčky, přece jenom přes tu zimu, že jo, se to úplně totálně neřádilo zase. Možná bych měl jet zas, no. Kámo, proč já si vždycky připomínám to, co bych měl dělat, jenom když natáčím video? WTF, kámo? Vždycky pak na to úplně totálně zapomenu. No nic, pojďme dát tady toto triko teda krásně do vody. Musíme teda zařídit to, aby teda triko bylo čistý. Vypadá to, že asi už je čistý, takže můžeme vytáhnout. A ano, je čistý. Nádhera, paráda. Je, yeah, hele, špinavý nádobí, tak špinavý nádobí teda dáme krásně jak hezky do myčky. Dej ho prosím tě tamhle, přijde to vypadá jak tablet, ale tablet to asi na 100% nebude. No a špinavý nádobí je v myčce a myčka už se krásně rozjela. Ježišmarja, pozor, máme tady nějaký špinavý okno, no tak to je teda ne, že ne, ale pěkný humáč. Takže musíme umýt okno, samozřejmě nastříkáme nějaký ten prostředek na to okno, aby to krásně teda šlo jako dolů.
A teďko to už jenom stáhneme takovouhle stěrkou a je to pohoda. To bylo celkem jednoduchý. Takhle kdyby to šlo i v realitě, tak to bych klidně dělal i dobrovolně. Ježišmarja, pozor, máme tady teda školní lavici. A z té školní lavice musíme teda odebrat všechny tyhle ty malůvky. To je to nejhorší, že když máte prostě lavici ve škole a teď vám prostě vystřídají si tam ty třídy a ten, co tam byl před váma, tam namaloval nějaký blbosti a teď si řeknete, ale to je kámo moje lavice, ty jsi mi to tady podělal prostě a úplně jsi naštvaný, koho by to nenaštvalo, že jo. Ale co si budeme, dělali jsme to všichni, jako na 100% všichni jste dělali to, že jste prostě něco malovali po třídních lavicích, ne, že bych to nedělal, že? Ok, co máme ale tečko, vůbec, jo, počkej, já mám odlepit samolepky, nevím z čeho, jestli tablet, nebo nevím, ale odlepíme prostě samolepky a pak to teda vyčistíme, jo, je to teda fakt nechutný, jo. Takhle houbičkou, ano, pomalu, hezky houbičkou to vyčistí, žádný spěch, pohoda, ještě tady dole, a, jo, počkej, to byl notebook, dobře, jo, pohoda, noťas pořádně vyčištěný, šma, to ne, kámo, tak to je nechutný, tak to je nechutný, takže, prvotní věc, musíme jak vyčistit klávesnici, musíte tam dát tady ten sliz, jo, ten sliz, to sebere kompletně všechno, tyhle ty nechutnosti, pak to hezky odlepíte a pak tam, já jsem se ještě dáme nějaký další jiný věci, no tak evidentně ne, no. Mě by celkem zajímalo, k čemu jsou tady ty peníze v té hře, mně zatím teda přijde, že jsou úplně totálně k ničemu, takže nevím, jako k čemu ty peníze tady vůbec ve finále jako získávám, ale nevadí, pojďme vyčistit vlastně auto naše, náš volant. Krásně si vyčistíme volant, ano, to je taky za čas jako hodně potřeba, co si budem, ale já to dělat asi teďko v tu chvíli asi nebudu muset, protože není potřeba. No a teďko vyčistíme bazén, takže lidi, prostě vezmeme si její síčku a pořádně to vyberem, všechno to smetí, pokud máte bazén lidi, tak věřte tomu, že budete vždycky, jaký musíte vždycky takhle čistit právě jakoby nějak ten bazén jako po zimě, prostě to je taková ta klasika, já vím, že když jsme měli s rodičema bazén, tak to se dělalo furt. No a teď tady máme krásně i lednici, takže pojďme vyčistit lednici, aby jsme teda ty věci, co jsou úplně totálně jako tady zkažený, tak prostě musíme vyhodit, protože je totálně nechutný, teda ne, že ne, jako kdo jaký takový prase by tady nechává zkažený ryby, zkažený, nechápu, kdo tady sakra nechává ohryzek, vtf? To je logicky, že to máš vyhodit, ne? Ale clean the carpet, pozor, máme takhle krásně teda jako vyčistit tenhle ten koberec, vidíte sami, jak už je krásně vyčištěný, takže nádhera. Jo, my doma u sebe s makinou žádný koberce nemáme, takže toto dělat nemusíme, jsem rád. No dobré, hele, pojďme vyčistit ještě tady takhle samozřejmě nějaký tyhle ty talíře, protože přece jenom tak je to občas jako potřeba umýt nádobí, že jo? Schválně napište do komentářů lidi, jestli máte rádi mytí nádobí, protože já jsem ho moc rád neměl, ale v poslední době se musím přiznat, že mi to ani nějak extra jako nevadí, takže už jako celká taková pohoda. Ježišmarja, musíme zvonem vyčistit ten dres, takže šup, dobrý, už to v pohodě, už to není ucpaný, paráda. A teď máme zase vyčistit auto, ok, není žádný problém. Čištění aut mě vždycky v těch hrách hrozně baví, takže super. Teďko to hezky dej bomejem, pohoda. A máme to hotový? Ještě kousek dole, tak super. Kámo, 3200 coinů mám. Můžeš mi vysvětlit, k čemu mi to bude? Já fakt nechápu. Jo, já to chápu, asi už. My vlastně v finále si můžeme koupit třeba nějaké jako věci, které jsou lepší, jo. Třeba tady mám nástroj lepší, jo. Což by se celkem hodilo, ale asi si prostě vystačím s tím, co mám, jako jo. Vyčistíme počítač. Čištění počítače celkem dost často, jako je dost potřeba, minimálně jednou za půl roku lidi, takže přiznejte se, jestli jste nečistili zoposavat váš počítač, tak instantně všeho nechte. A běžte si vyčistit počítač, protože na féra vám řeknu, že pokud si nebudete čistit počítač od prachu, tak je možnost, jo, je tam ta možnost, že váš počítač, když se hodně zahřeje, tak může klidně i schořet. Na féra. Nedělám si legraci. Takže pokud se nečistili váš počítač nikdy v životě, tak instantně běžte a vyčistěte si svůj počítač od prachu. Věřím tomu, že tam toho prachu najdete habaděj, jo? Já vím, že jsem dokonce i viděl obrázky, kde týpek v tom počítači
měl i pavouka. No a to potom nechcete čistit, když tam máte prostě pavučiny a takhle. To je fakt nechutný. No dobře, ale pojďme to konečně vyčistit. Čušte toho prachu, to je pet, to je šílený, to je jako fakt taky nechutný. Takhle, kdyby to bylo zadělaný, tak na 100% věřím tomu, že by ten počítač jako splanul, že by tam byl ohýnek, ale to je jedno. Nicméně, teď vyčistíme teda samozřejmě tyhle ty sluchátka, takže vyčistím. Super. Ještě i tohle, to ještě taky nechutný, kámo. Kdo toho to takhle může nechat, ty sluchátka, to je fakt hrozný. Vyčistíme tady nějaký odpadky, nevím, to je zase z auta, což je velmi zajímavý, teda jako nevím, kdo tam furt nechává ten popcorn takhle, to je jako dost jako nechutný taky. A použijem to, mám to, super. Teďko vymopujeme samozřejmě podlahu, aby jsme měli čistou podlahu, pohodička, úplně to je jednoduchý, zase jsem tady tam nechal nějakou špínu, ale tak evidentně to nikomu nevadí. No a pozor, no to je fakt skvělý. No takže nějaká číča mi tady úplně totálně zničila takovouhle krásnou, nějakou starodávnou věc. No rozumíme si, prostě něco zničila. Ježišmarja, už zase ta klávesnice je úplně totálně zanešená, no to je nechutný. Kámo, prosím. To je nechutný, měl by si vyčistit asi svoji klávesnici. No, vyčistíme ještě tady tohleto, sebereme tady ty sejrový křupky, žma, to je taky nechutný, na bílým povlečení, ježišmarja, no povlečení, na bílým koberci, to je tak nechutný, kámo. Takže sebereme to všechno a budeme to mít, jo? No, přece ještě tam kousek je, ale asi to stačí. Já bych to viděl asi na to, že ještě tady vyčistíme záchod a pak to asi dneska ukončíme, protože fakt jako dost toho jsem toho dneska vyčistil. Takže vyčistíme to tady pořádně a teďko takhle to tady vypucuj. Ideál, hele, jo, ještě nedám, jestli se něco bylo, ale jim to stačí, to je hlavní. Dobrý, já tady ukončím, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a musím říct, že se mi to líbilo z toho důvodu, že jsme tady hodně věcí mohli čistit, byla to jako taková ta pohodička, takže super. Uvidíme se, že tak někdy příště a zatím si mějte, čus.